A je to stejné jak před tým 18 rukama, jsem tady byl radu. Ty se byl video. Tady mašiny pora jenom na stříkáme dnes. Ty dělal to motoru a... Jo, už dneska ani to ne. Ani to nejde. Dneska se o to nestará. Jsi dělal to na horním. Jsem? Jsem to dělal, na horním. Na horním? Posunovat. To je tudy myšenku. Počkej, to se tak pomaličku dívej, to se rozjedeš. Tak to se mi zdím, takže to je... Jo?